Pro Petra Pavla tímto způsobem hlasovala více než polovina lidí, že se výsledkem vyrovnala Andrej Babišovi. Lidé ho buď volí, nebo ho nemůžou vystát. I každý šestý volič Andreje Babiše by dal jeden ze svých dalších hlasů zvolenému prezidentovi. V tomhle videu vám chceme ukázat, že prezidenta dost možná vybíráme zastaralým způsobem. Moderní metody například umožňují volbu více hlasy. Dozvěděli bychom se tak, kteří kandidáti jsou přijatelní pro co nejvíce z nás. Takže co by se vlastně přesně stalo, kdybychom místo současného systému volili prezidenta D21 Janečkovou metodou? Na hrad by se stejně dostal Petr Pavel. Stačilo by k tomu ale jenom jedno kolo voleb. A ověřili jsme to opravdu poctivě. Těsně před volbami jsme nechali 2000 lidí, aby zkusili odvolit metodou D21. O tom, co voliči chtějí, se tak dozvěděli mnohem více, než kdyby volili jen jedním hlasem. Pojďme se podívat na výsledky. V metodě D21 mohou voliči rozdat až 3 plusové hlasy. Různým kandidátům, každému maximálně jeden. A lidé tuto možnost rádi využívají. Pro Petra Pavla tímto způsobem hlasovala více než polovina lidí, a to v jednom kole voleb. Výsledky našeho reprezentativního průzkumu přitom dost odpovídají realitě. Jedním hlasem by Petr Pavel dostal kolem 33%. Opravdu hezkému výsledku by mu pomohly až druhé a třetí hlasy voličů, kteří jedním hlasem volili někoho jiného. Takhle by to vypadalo u ostatních kandidátů. Pomocí druhých a třetích hlasů nakukujeme pod pokličku voličského rozhodování. Dozvídáme se něco, co nám volba jedním hlasem nikdy nemůže říct. A tedy jak široce přijatelní pro nás politici ve skutečnosti jsou. Jeden příklad za všechny. Danuše Nerudová získala v reálných volbách poměrně málo hlasů. Vhodnou kandidátkou na prezidentku však byla pro tolik voličů, kteří dali svůj druhý či třetí hlas, že se výsledkem vyrovnala Andreji Babišovi. Širokou podporu dalšími hlasy měli i Petr Pavel, Pavel Fischer nebo Marek Hilšer. A co Andrej Babiš? Tomu se nepodařilo přesvědčit voliče ostatních kandidátů, že by mohl být taky přijatelným prezidentem. Lidé ho buď volí, nebo ho nemůžou vystát. Takový kandidáti si v metodě D21 nevedou dobře. Daří se naopak politikům, kteří hledají shodu ve společnosti a vedou pozitivnější kampaně. Teď si vás, voliči v letošních prezidentských volbách, umístíme do zvláštního schématu. To nám ukazuje, kteří voliči k sobě mají blízko. Vyčteme to z podpory druhými a třetími hlasy. Asi nás nepřekvapí, že nejvíce své favority vzájemně podporovali voliči Petra Pavla a Danuše Nerudové. Nerudové dal jeden ze svých hlasů v metodě D21 víc než každý druhý volič Pavla a naopak. Silné překryvy měl vítěz voleb i s Pavlem Fischerem a Markem Hilšerem. Klíč k vítězství Petra Pavla tkví ve všeobecné přijatelnosti. To ukazuje druhé kolo reálných voleb i metoda D21. Dokonce i každý šestý volič Andreje Babiše by dal jeden ze svých dalších hlasů zvolenému prezidentovi. Naopak to ale neplatí. Jen 8% Pavlových voličů by dalo svůj hlas Andreji Babišovi. Babiš druhé a třetí hlasy nejvíc čerpá od Baštových voličů, který by ho podpořila necelá polovina. V průzkumu jsme dali lidem možnost hlasovat metodou D21 i s mínusovým hlasem. Tuto variantu pro politické volby sice neprosazujeme, dostatečný je už efekt více hlasů. Mínusy nám ale ukazují zajímavé informace o tom, kteří zájemci o hrad byli kontroverzní a nejvíce voličům vadili. Tak třeba kandidát SPD Jaroslav Bašta nasbíral skoro tolik mínusů jako plusových hlasů. Suverénně nejvíc by ale voliči minusovali Andreje Babiše. Hlasovala by proti němu minimálně třetina voličů každého kandidáta, kromě Jaroslava Bašty. Vítěz voleb by se v metodě D21 s mínusem nezměnil. Petr Pavel dostal mínusových hlasů v porovnání s Babišem docela málo, jen od 8% lidí. Nejčastěji by to byly právě voliči Babiše, dále Bašty a Zimy. Stojí ale za zmínku, že téměř stejný podíl Babišových voličů zvoleného prezidenta mínusoval, jako mu dával další ze svých hlasů. Babišovi voliči tak šul nul, vítěz voleb o moc nepřipraví. Naopak, voliči Petra Pavla mínusovali Andreje Babiše ve velkém. Suma sumárum. Metoda D21 s plusovými hlasy ukazuje lépe než volba jedním hlasem, kteří kandidáti jsou pro voliče přijatelní. Vítěze, na kterém se nejlépe shodnou, vybere už v prvním kole. Druhé by se nikdy nekonalo. A co další volební metody? Jak by volby dopadly, kdybychom kandidáty známkovali nebo seřazovali? To se dozvíte v článku na našem webu. Odkaz je v komentářích nebo v příspěvku. Podívejte se tam na podrobné grafy a další informace o tom, jak lidé volí. A napište nám, která volební metoda je podle vás nejlepší. Na volebním systému totiž záleží. Bavte se o tom s námi.